No, co bych vám tak pěkného řekl, tak vítám vás u dema, myslím, že před 4 dny vyšlo demo, zatím jsem měl tu čest odehrát asi 2 zápasy, jeden byl v té voltě slavné, druhý byl výkop, takže zatím nemůžu moc hodnotit, musím teda říct, že se mě už z toho prvního zápasu zdálo, že je to o dost pomalejší, nemůžu moc dobře trefovat time finishing, nemůžu vlastně tak moc rychle hýbat s golmanem, což jsou dobré věci, takže jsem zvědavý na plnou verzi, ale známe to, to demo je úplně vždycky jiné, navíc potom vyjde první patch a úplně to změní. Nicméně, no tak vítám vás po dlouhé době zase zpátky, já jsem jako, někdo si myslel, že jsem skončil, ale to je samozřejmě mýlka. Já jsem si dal jenom takovou pauzu, protože přece jenom, promiňte, ale já nehodlám hrát FIFU v červenci, v srpnu, natož víkendovku, takže jsem prostě nenatáčel, protože jsem tu hru nehrál. Jako ono je hodně FIFA youtuberů, kteří tu hru hrajou, i když se do toho musí extrémně nutit a přetvařovat se, nebudu říkat kdo. Já prostě, sorry, ale když mě to nebaví, tak to prostě nebudu dělat. Někoho to asi baví, když ještě teď v září, když za pár dnů vychází 20, hraje drafty a streamuje to, ale to jenom tak na začátek samozřejmě, nebudeme si to všímat. Volta je samozřejmě zajímavá věc, kterou já osobně hrát nebudu, protože mě to nezajímá, protože neumím kličkovat a v podstatě prostě to je někde tam vole na hřišti na plácku. Já si radši dám prostě pořádný fotbal, to znamená, že si dáme dneska výkop. Nevím teda, jestli vás to vůbec zajímá, protože teď už jako to všichni streamují, natáčí a už jdu trochu s křížkem po funuse, takže úplně nevím, jestli vás to bude zajímat. Každopádně aspoň se na to mrknem. No a 19. teda vychází FIFA na Origin Access. To znamená, že já to budu mít jakoby 19. To znamená, že se mrknem na nějaké videa. Já se budu snažit dávat aspoň 2 videa týdně. To znamená aspoň jedny odměny a aspoň o víkendu nějaké video, třeba z draftu nebo nějaký zápas. Budu doufat, že to prostě budu zvládat, protože zkrátka dobře, už nemám tolik času jako dřív, ale pokusím se. Takže si dáme výkop teda a podíváme se na to. Dáme si, já jsem hrál ten jeden zápas za Liverpool, tak si dáme Liverpool proti, já nevím, třeba Realu, dejme tomu. Takže to by bylo jinak, dejte samozřejmě vědět, co říkáte na ratingy a tak dále, já s tím víceméně asi souhlasím. Nepřijde mě tam, teda, doufám, že nekecám, ale to je jedno. Nepřijde mě tam úplně něco, co bych jako si řekl, co to chcem hrát, dáme si na světovou třídu, co bych si řekl, že to je fakt kravina. Takže jako asi to udělali, nebo jako samozřejmě některé ty ratingy jsou dost divné, protože jsem viděl třeba na Redditu, že Sterling má v podstatě stejné hodnocení jak Dembele z Barcelony, což jako na to, že jsou asi o 4 ratingy, jako úplně, když tady ještě ten trenér, úplně tak mě trochu nedává smysl, jako, ale co se týče jako toho hodnocení, samozřejmě s Firmíně bych asi úplně nesouhlasil, protože Firmíně 86, no, ale tak známe to, jinak se bude hrát to, co hrajou ostatní, to znamená samá meta. No, ta kamera tady, pokud se nepletu, je trochu nová, jinak kličky taky úplně nejdou, tak jak dřív, to znamená díky bohu, že nebude jedna la kroketa za druhou, teda pokud se zase nenajde něco, co si jako profíci najdou a budou neustále opakovat, jako byl třeba tady tento nesmysl, když se to nadhodilo, centrovalo se a tak dále, to mě přišlo teda naprosto ohavné. Každopádně, jako zatím, říkám, hrál jsem chviličku, ale nezdá se mi to vůbec špatné, ale uvidíme, jak na tom bude plná verze. No a podíváme se teda na to, jak bychom to tady odehráli, já už jsem jako strašně dlouho nehrál FIFU, takže já už ani prostě, no zase budu muset chvilku zvykat, ani tu víkendovku nebudu tak tryhardit, jako ona se dá v mém jako případě tryhardit, to asi úplně ne. Nehodlám do toho spadání pointy, já jsem viděl, že někteří snad budou mít 150 000 FIFA pointů, miliony FIFA pointů hned od začátku, jako sorry, ale nadávat na tuto horu, jaká je to píčovina, a pak do toho spát peníze, to úplně nevím, to je jako, asi bych do toho nešel úplně, ale tak. Každý je nějaký, jinak se mně líbí, že tady jsou také ty průnikové přihrávky, že ti hráči si nabíhají docela dobře za obranu. Ty vole, už mluvím asi 4 minuty v kuse, to je na mě až moc velký nezvyk a skoro už jsme tekli. Jinak jsem viděl, že Nakagawa dostal docela pěkný upgrade, že tam bude dokonce i květák tuto FIFU, to znamená, že jsem docela zvědavý, jestli dáme nějaký videjko s tím, samozřejmě dejte vidět do komentářů, jestli vás to ještě vůbec zajímá. Myslím, že tady stranek bude tak 350 zhlédnutí, ale tak jako samozřejmě já s tím počítám, když se prostě neozvu. Já už ani nevím, jak dlouho, ty vole, někdy v červnu jsem snad naposledy natočil nějaké video, máme září, takže už je to dlouhá doba, takže doufám, že jste na mě nezanevřeli a uvidíme, no, jak to půjde. A tak do skecání, samozřejmě pojďme se podívat na nějaké krásné útočné akce, které zatím předvádí tady soupeř z Realu Madrid, když mi se proti počítači nikdy nehrál moc dobře, no toto vypadá, točí. No, tak to je Benzema, to jsme klidní samozřejmě, to se jako asi dává taková šance, ale tak díky moc. Já jsem zatím teda jako sotva přelezl přes půlku,
jako je to pro mě docela dost velký nezvyk, to musím jako říct, že já, který hraju jenom na hráči, kteří jsou rychlí, to budu mít asi velice těžké. Já si fakt nejsem schopný nahrát, ty vole, neměl jsem si teda spíš na začátečníka, ty vole, když se na tak dívám. Navíc, co jsem si ještě všiml za tu chvilku, že jsou strašně nepřesné přihrávky, což je samozřejmě jako dobré, že to nelétá prostě z nohy na nohu, jako úplně nereálný fotbal, ale že to už trochu jako ten fotbal připomíná, to se mně líbí, že to prostě není jako na milimetr přesný pas, což je fajn. A že by už konečně, tak zase ne, ty vole, OK. Asi jsem trochu přecenil svoje síly, jak se na to tak dívám. Pěkně a pojďme oši, teďka konečně aspoň Arnold vystřelí, nebo počkej, dáme to pod sebe. Bože, to je zoufalost, ty vole, to už bude poločas. Ježišmarad, jsem zatím nic nepředvedl, Ježíši Kriste. No, teď. OK, první pokus, to se samozřejmě počítá. Oši, a teďka je to otevřené. No, Salah, no pojď, výborně. Sadio, boom. Chyba už, ty vole, tak chytá, jo, to by nevěřil, že něco chytne zrovna takový člověk. No ale tak konečně aspoň nějaká, no, pěkná akce, dejme tomu. Myslím, že teď už se do toho dostávám, teďka dáme technickou na zadní lup. OK, tak nevadí, tak jsme to trochu trefili, ale v pohodě. No jako upřímně, hrozné, fakt hrozné z mojí strany. Dáme si ještě jeden zápas a já si budu muset jako asi trochu snížit tu obtížnost, protože jako, ne, že bych to nedával, já si prostě jako... Neovládám úplně tak ještě ty mechanismy, jak už jsem třeba byl zvyklý na, no, to jsou hloupé výmluvy, já vím. Prostě ještě nemám tak jako pod kůží, to znamená, že prostě to byla hrůza a připsali jsme si nádhernou remízu. No a podíváme se ještě na jeden zápas. Tak jo, tak si dáme další a mrkneme se na Chelsea, protože já jsem se ani nedíval, jak vlastně vypadá Chelsea tento rok. Jaké má ratingy, protože jako upřímně bez těch přestupů je to dost velká bída, tak ukaž, ty vole. Žiru na hro... Ježíš. Ty vole, tak to je dost smutný pohled teda, abych byl upřímný, protože, no, s Žirudem úplně nevím, jestli budem hrát. Okej, tak to je teda tragické, ty vole, ta Chelsea, co si budem, no, tak jako zkusíme to hrát s Žirudem na hrotu, no, co nám zbývá. Tak doufám, že teďka to bude něco lepší, teda jako s Chelsea úplně nevím, jako, já jsem samozřejmě fanoušek Chelsea, ale jako do FIFA to moc použitelný tým není, co si budem. A aspoň ten Kanté, no, ten bude zase na začátku docela růlova, doufejme, ale... Ten útok, ty vole, jako sorry, ale Žirud, Pedro, Willian, to nevím, ty vole, jako, to úplně jako nevím, No, já jako fakt hraju s rychlýma, no pojď, konečně. Výborně, podíváme se, vypadá samozřejmě dub v této hře, ve FIFA 20, ukáž stále stejně, ale to budeme samozřejmě používat jako vždy ve víkendovce, když budeme chtít trochu nasrat proti hráče. Pojď na to Žirud, jak je šikovný, ten si zbíhá, když má 180 roků, ty vole, to neuvěřitelné. Ale jako dobré, do těch šancí, už ten Pedro, co to má za pedoknírek, ty vole, to se zblázil, ne, okamžitě to běžo horý do poločase, vole, nebo jako nenastoupíš. No jako upřímně ten Pedro, to asi nebude úplně hráč do Ultimate Teamu, když jako, to byl možná tak ve FIFA 1923, ale okej. Dobrá, no, tak aspoň vím, že z Chelsea jediného, koho bych chtěl do Ultimate Teamu, je asi jako Kante. Zbytek bohužel, kuci, bohužel, je mě to líto, mrzí mě to, ale od té doby, co tam není Hazard, jako... Nevím, no, abyste letos nesestoupili ještě, ty vole, tak to si říkám fanoušek, že? Tak Pedro, a tak v té noze to samozřejmě má, jako, to by odpustím úplně všechno, kamaráde, to by odpustím úplně všechno, až na ten knírek, teda to jako, to asi nepůjde. Výborně, Pedro, to je hráč, ty vole, to je hráč, máš tvrkové skilly, máš, čověče, dívej se na to. Jako, to se mě to dávají góry, že jo, když hraju na tak slabou obtížnost, ale, aspoň z toho něco máme, ne? Nebo že Willian má letos desítku, jo, kde jsi to zasloužil, pro boha. Jako nevím, to bych možná, no, okej, 4-0, nebudem to komentovat radši Chelsea, nebo naštvem pravé fanoušky Chelsea, což já, jak se zdá, vůbec nejsem, ale tak to nevadí, to vůbec nevadí. Žiru! Dobrý save jako od golmana, samozřejmě to tě musím pochválit. Příště bych prosím, abys uhnul před tou střelou, jo, pokud ještě bude nějaké příště, protože už mám 75. minutu, čas se nám krátí. Pojď na Žiruda, jak je rychlý, ty vole, dívej na ten sprint. No, jako snažil se, to se mu nemůže upřít, jako snaha byla, tím to jasné, ale tak nevadí, tak hop. Okej, snaží se, pořád se snaží, Olivier. Tak, pane rozhodčí, ukončíme. Tak jo, přátelé, to je dneska všechno, já doufám, že se vám to aspoň nějak líbilo. Samozřejmě, jako vždy, budu rád za každý like, koment, odběr, v popisku mám Instagram, takže budu rád, když tam zase přibude pár followů, to bych se vůbec nezlobil. No a jako doufám, že ještě jako se mnou aspoň trochu počítáte do té FIFA 20, pokud ne, tak to klidně napište. Jako, když ne, tak se na to vykašlem, ale každopádně díky za pozornost, mějte se už vejte dne a zdarec.